Přátelé, hele, promenáda, krásná fazolka, další den tady máme, uklízíme ráno, je tady všechno možný, nemožný, všetičko a je tady hlavně fazolinka, kouká na ně doktor Tygříček, on se totiž o své pacienty musí starat a fazolka teďka bude ťapat a bude tady chodit a já budu uklízet boxík. A je to tady úžasný, super, protože máme radost obrovskou z toho, že nádherná fazolinka s výraznými neurologickými problémy má za sebou kastraci, má za sebou kastraci na klinice. Je to kvůli těch neurologických potíží, aby u toho byla paní doktorka a je to velký. Před velkou jsem ji zavázala límeček, má ho zase rozvázaný, to nevadí. Ona má takové jistidélko, protože se jí velice, velice líbil obleček. A já si myslím, že ona je úplně úžasná, že má rozťapáno. Hele, ale pomaličku, jo, sestřičko, pomaličku, to je Lojzíšček, zdravotní sestřička. No, Lojzík je hr, takže fazolka tady bude zatím s klukama, kluci ji pohlídají a já mezi tím uklidím hospitalizační boxík a vrátím nádhernou fazolku zpátky, jo. Lojzík si ji očichává, kouká, co to je a oba dva kocoulkové, co se týče jak Tygříčka, tak i vlastně Lojzíčka, tak jsou neškodní, jo. Takže já ji tady nechám, ať ona se taky protáhne, fazolka, a jdeme na to. Podklady jsou připravené tady v taštičkách, takže materiál od vás, ještě upozorním, potřebujeme podkladový materiál a už to tady lítá, hele, už to sviští, už to lítá, už to sviští. Hlavně neskákej, fazi, neskákej, pomaličku, pomaličku, ona už řádí, pomalinku. Tak se mějte krásně a naschledanou a ozveme se zase, jdu zavázat.